Tak, ahoj, opět vás zdravím v našem Let's Play Fallout New Vegas. V tomto díle, který se jmenuje Do Primu a zpátky, se dozvíte, jak se dostat do města jménem Prim. Je to kousek od Goodsprings. Ale jediný problém je, že se tam dá dostat po dálnici, kde jsou gekoni a prašní gangstři. Tak bych vám chtěl poradit, jak se tam dostat. Je 8:40 hodin ráno a je čas vyrazit. Tak, vycházím zase ze svý modifikace v Goodsprings. Prim je tady. Tady je silnice a tady je ta dálnice. Tady jsou prašní gangstři, tady jsou gekoni. Takhle, tady až sem jsou gekoni. A tady jsou megamouchy, takže jejda. Tak, je to trošku větší problém. Já mám sebou zase moji oblíbenou 223 kaliberní pistoli. Je to dobrá pistol, sice na 5 ran, ale poškození se hodí hlavně na gekony. Tak. Tady to je ta silnice, jak jsem vám ukazoval, v Pip-Boyi. Ta vede na dálnici směrem do Primu. A tamhle už je vidět Prim, takhle tamhle. Gekoni. To bude chtít něco účinnýho. Tak pojďte. Kde jsou? To je divný, to je jedno. Ohňostroj. Tady budou prašní gangstři. Tady si musím dávat pozor. Tamhle mají tábor. A tamhle je. Shotgunem to asi nepůjde. Dvanáctkou taky ne. Zkusím 223. Vylez. Je po tobě. Musím blíž. Fajn, tamhle je. Super. Oni mají hrozně v oblibě dynamity. Takže nechci, aby je po mně házeli. Jednou to ale risknout musím. Sakra, musím se napít? To bude stačit. Vylez, ať si kde jsi. Tady už žádný není, jo. Prašní gangstři jsou vlastně vězni, který utekli z věznice tady poblíž.
Dovezla jsem NCR, neboli Republika Nová Kalifornie. Takže je to jejich průser. Tady je Gekon. Tak, a je po něm. Štvou mě strašně. Tak, kde je? A je po něm. Už tu žádnej není. Asi. Teď, počkejte, já se kouknu, co je to tady. Nuka-Cola. Já si radši vezmu něco jiného, protože tamhle je prašnej gangster. Sejmu ho. Hned. Jenom chviličku. Jednoprocentní šance, zkusím. Prim a Los Angeles, nebo Nipton. To jsou ty gekoni, o kterých jsem mluvil. Mega moucha. A je po ní. Tak. Prime obsadila RNK, neboli, to už jsem říkal, Republika Nová Kalifornie, anglicky NCR, New California Republic. Brání tohleto město jako omluvu za to, že sem vpustili omylem ty vězně. Tak, tady vidíte jejich vlajku. A tamhle to už je obsazený trestancema. Tak. Tady někde by měl být nějaký z těch vojáčků. Tady to já potřebuju na výrobu vlastních vod. Tady nikdo není. To je divný. To je vážně divný. No nic, tamhle mají stany. Tady je vojáček. A tamhle potom je v podstatě kasíno. No, tak, toto je Prim. Doufám, že se do toho Primu dostanete v bezpečí, až to budete hrát, podle tohohle návodu v uvozovkách. Tak, já se s váma loučím a doufám, že natočím příští díl, protože možná to bude fakt dobrý. Tak, čau.